Dotaz na Martina Dušku od Martina Farmačky. Můžu, Martine, přečíst? V jakém stádiu se nalézá příprava parkovacích domů na Praze 11, kde jsou plánovány první z nich a jakou formou budou diskutovány s veřejností? Tak, děkuji za dotaz. V podstatě v tuto chvíli se můžeme bavit o dvou parkovacích domech. Tím první je parkovací dům Randlová. Je to projekt, který ještě přišel z minulého, řekněme, z minulé vedení radnice. V tuto chvíli se tam musí schválit vlastně rozšíření smlouvy o to, aby to výsledný projekt byl dodán na vizualizace. Vizualizace proto, aby až bude ten projekt představen veřejnosti, ti lidé přesně věděli, jak si to představit, jak ta hmota bude veliká, počet parkovacích míst a tyto věci. Tento parkovací dům má nejblíže, co se týče projektové dokumentace. Druhý, a tím je parkovací dům Krajnická. Tam v tuto chvíli dokončujeme vlastně přípravu zadání pro vyhlášení výběrového řízení. Doufám, že do konce května, června bychom snad vyhlásili. Já jsem chtěl tuto interpelaci podložit tím, že si občané žádají informace a obávají se, aby v rámci projednávání nebyli obejiti, jako jsou nyní obcházeni neveřejným jednáním výborů a komisí v případě záměru výstavby. A že to projednávání s občany v rámci této garáže nebo jiné garáže nelze realizovat sdělením, aby si na YouTube pustili jednosměrný stream z neveřejných jednáních, na kterých se jedná o nich a bez nich. Děkuji, stačí mi to.